Říkáte, že se začaly vyjadřovat, tak to svůj účel splnilo. Takže vlastně se vám dostalo odezvy nějaké od nich? Uh, myslím, jako mediálně, že se k tomu vyjadřovali. Ale na druhou stranu, vemte si, že by jakýkoliv z těch politiků, u kterého jsme byli, vylezl ven a bavil se s váma. tak mi se bere všechny náboje prostě v ten moment. Jo, ale neudělal to ani jeden. A Máček, předtím, než se to konalo třeba u něj, tak já jsem byl přesvědčený, že vyleze. Požal jsem mu za chlapa fakt jsem se toho bál, že vyleze. Protože v ten moment by mi sebral by mi veškerý náboje prostě. Ale nevylez, ten vlastně brečel ze všechny nejvíc, což mě překvapilo.